Ahoj, já vás vítám u dalšího pokračování z našeho Star Stable příběhu. Minule jsme teda zachránili Moorlandské stáje. Dneska trošičku od hlavního příběhu odbočíme a vrhneme se trošku na ty vedlejší questy, protože z těch vedlejších questů se stávají často dailyčka, díky kterým potom se dají dělat reputace. A já bych se nerada na základě flákání reputací někde zasekla, takže si půjdeme dneska udělat vedlejší questy. Když se podíváme do quest logu, tak tady už to máme, jak jsem o tom minule mluvila. Toto jsou hlavní questy a tady to jsou vedlejší questy, který si teďkon nějaký uděláme. Máme tady úkol třeba Time to go shopping od Maji, takže se vrhneme za Majou a necháme si tady od ní poradit s obchůdkama. Jak to jde, Maj? Už jsi navštívila některý z našich skvělých obchodů? Cože? Ještě ne? Musíš se jít podívat na všechny ty úžasné věci, které prodávají. Navštiv obchod s výbavou pro koně, prodejnu oblečení a reputační obchod, kde najdeš nejlepší oblečení a výbavu, které můžeš v Moorlandu najít. Ačkoliv musíš mít opravdu dobrou reputaci u Moorland Stables, aby si mohla v obchodě s reputací nakupovat. Tak jo. Takže to si tady vezmeme, teda tento malinký kvestíček a tady si to teda všecko prohlídneme. Jakože musím říct, že se člověk dneska takhle jako na tomhle levelu může oblíknout i hezky, pokud teda nechce staty, ale já vždycky po těch statech jakoby jdu, takže já si to tady jenom takhle otevřu, abych si splnila quest. A poputuju zase dál. Opravdu velmi nádherný obchody. A půjdeme to zpátky teda odevzat Máje, že jsme si to tam prohlídli. Bylo to super, ne? No, pracuj dál na své reputaci v Moorlandu a brzy si budeš moct koupit tak úžasné vybavení a cool oblečení. Nezapomeň, že v Silverglade, Fort Pintě a Jorvik City je spousta dalších obchodů, i když může chvilku trvat, než se do některého z nich dostaneš. Tak jo, v tom případě to máme první vedlejšák a teď se teda můžeme podívat na quest An Unhappy Cow. Což je teda zase úkol tady s Majou, takže já tady rovnou teda se zeptám na další podrobnosti. Maj, zdá se, že máme problém s krávou Rosie, která stojí tamhle u zdi. Poslední dobou se chová divně. Věší hlavu, jako by byla celá smutná nebo tak něco. Byl tu veterinář, ale nic fyzicky špatného s ní nenašel. Jsem si ale jistá, že něco není v pořádku a už se na ní nemůžu dívat. Napadlo mě, že paní Holdsworth to s dobytkem umí. Když byla mladší, sama měla farmu a často vyprávěla příběhy o různých kravách, které si pamatuje, jako by byly její kamarádky s jedinečnými povahami. Možná ví, co bychom mohli udělat, abychom Rosie rozveselili. Mohla by si s ní, prosím, promluvit. Tak jo, takže to přijmeme a rovnou teda letíme rychle za paní Holdsworth, aby nám pomohla. Nechceme přece, aby zvířátka trpěla. Říkáš, že kráva je smutná a chceš, abychom ji rozveselili? Rovnou si teda vezmeme tady ten kvestík. Měla jsem kdysi dávno stejný problém s jednou vlastní krávou. Jmenovala se Wendy a občas měla ty nejmrtvější oči. Stála v rohu a zírala přímo před sebe, jako by byla veškerá naděje pryč. Ale uzdravila jsem jí. Uhodneš, co jsem jí udělala? Vzpomněla jsem si, že jednou utekla z ohrady do mé zahrady, kde jsem jí našla jíst pampelišky. Tak jsem šla, spoustu z nich jsem jich natrhala a udělala jsem odvar, kterým jsem Wendy nakrmila. Byl to zázrak. Proč se nepodíváme, jestli to funguje i na tvojí krávu? Přines mi 5 pampelišek a já ti odvar uvařím. Dobře, takže jdeme trhat pampelišky. Pampelišky máme natrhaný a jedeme zpátky. Vypadají dobře.
Za chvíli pro tebe budu mít várku připravenou. Tu je tvůj odvar, drahá. Hned jí ho dej a nezapomeň si s ní přitom povídat. Každý jednou za čas ocení trochu pozornosti. Hodně štěstí, drahá. Tak jo. Takže jedeme zpátky za Rouzí dát jí odvar, který teda máme tady v inventáři. Tak, odevzdáme celý ten quest Máje a uvidíme, co budeme dělat dál. Konečně vypadá šťastněji. Jak jsi to udělala? Pampeliškový odvar? Věřila bys tomu? To se nám teda zvedla trošku reputace. Ježiši Kriste, tady mačkám všechno možný. Teďkon bych se přesunula na chviličku na questy tady, protože tady jsou závody, kterýma by jsem chtěla potom dělat reputace, takže je chci otevřít. Ahoj, jsi kamarádka Bobcats? Opravdu bych potřebovala pomoc. Jmenuji se Stacy a právě jsem se přestěhovala do Moorlandu. Chodila jsem do jezdického klubu s Loretinou sestřenicí Elizou a pozvali mě Stan, abych se přidala k Bobcats. Jsem moc ráda, že mám nový klub, se kterým můžu trénovat. Pokud mám být ale upřímná, tréninkový režim je zde trošku nedostatečný. Cross-country tratě jsou skvělé, ale opravdu výjimečný klub vyžaduje disciplínu. Potřebujeme profesionální rozvrh rutiny, které pomohou koním i jezdcům připravit se na všechny závodní formáty, s nimiž se mohou setkat. Loreta souhlasila, že mě nechá pořádat kurzy s kavaletami a parkourovým skákáním zde ve výběhu. Tak se setkáváme s nejlepšími. Tím, že si navzájem pomáháme. S praxí budou Bobcats silnějšími konkurenty než kdy předtím. A protože jsi získala bundu Bobcat, znamená to, že jsi taky jedna z nás. Ráda tě zaškolím. Nejprve ale potřebuji více kuželů pro nastavení kurzu. Viděla jsi nějaké v okolí? Až je najdeš, přines je sem, ať můžeme zahájit moji první hodinu. OK, takže jdeme sbírat teda kužely. Já to tady takhle vezmu na prasáka s kratkou. No tak tady už to s kratkou nevezmu. Dobře, nevadí. Nevadí, já si to objedu. Popovídám si tady cestou rychle s koníkem. Ja, máme hotovo. Děkuji ti. Mělo by to být dostatek kůželů, se kterými se dá pracovat. No, rovnou vezmeme. Máme teda reputaci z Bobcats a rovnou pokračujeme. Ráda bych ti pomohla s náročnějším parkourovým závodem, ale je tu trochu problém. Když jsem připravovala překážky na další tréninkovou lekci, došly mi růžové tyče z klubových zásob. Naštěstí mi Jenna ve stájích ochotně půjčila potřebné tyče. Jediným problémem je, že jsou zelené. Tento odstín zelené barvy zřejmě používá klubový rival Bulldogs. To si nemůžeme dovolit. Podle Lorety Bobcats nosí růžovou a používají růžovou, a to nejen ve středu. Předpokládám tedy, že malujeme na růžovo. Vezmi si štětec, čím dříve budeme hotové, tím dříve můžeme začít s výukou. Tak jo, koníka tu nechám, malovat teda z koně nebudu a jdeme teda natírat. Tak, máme natřeno a jdeme to oznámit. Tyče jsou nyní perfektně růžové přímo pro Bobcats. Teď, když Loreta nebude nic namítat, můžu sestavit kurz. Barva je ještě mokrá, takže budeš muset Desert Eagleovi pomoct překonat skoky. Pokud nechceš, aby Desert Eagleova srst ladila s klubovými barvami. Tak, teď tu máme teda dva další questy, takže já si vezmu hezky po pořadě ten první. Toto je velmi jednoduché cvičení a já chci jen vidět, jak ho zvládneš, protože jsem tě nikdy předtím neviděla jezdit. Zkuste to a uvidíme, zda jste připraveni vstoupit do pokročilejších tréninků. Tak, jedeme. Thank you.
Rovnou jsme dostali teda i achievement a jdeme odevzdat náš trénink. Pěkný. Opravdu jsem neměla důvod se znepokojovat. Zvládla jsi to skvěle. Pokud chcete vstoupit do jiné třídy, jste více než vítání. OK, takže to máme další questík. Stalo se z něj dejvíčko a teďkon si dáme teda ten středně pokročilý. Jsi připravena na svou druhou lekci? Tento kurz je o něco složitější než předchozí, ale stále je velmi základní. Samozřejmě i zkušení jezdci se musí každou chvíli vrátit k základům. Věděla jsi, že špičkoví parkourový jezdci na světě jen zřídka trénují na tak vysokých překážkách, jaké mají na soutěžích? Používají nižší překážky, jako jsou kavalety a křížky. Méně tím zatěžují koně, snižují možnost zranění a umožní obou trénovat déle. Pokračuj a vyzkoušej tento kurz, Maj. Ty to zvládneš. Solidní přístup. Dobré držení těla. Ano, myslím si, že brzy budete připraveni otestovat své dovednosti na parkourovém závodu na úrovni soutěže. OK, takže z toho se nám stal další ten daily. Potom tady máme srdíčko, což je reputace, takže potom, co budu plnit tady ty modré za kamerou, které jste teď mohli vidět, tak se mi jednoho dne z toho srdíčka stane vykřičník. To si zase potom nechám pro vás, až tam bude ten vykřičník. Teďkon se ještě podíváme na toto. Děkuji za pomoc. Konzultovala jsem to s jezdeckým klubem a Bobcats souhlasil s tím, že ti umožní vytvořit si vlastní design pedoku. Týmová práce s přáteli je vítána. Takže tady to přijmeme a vlastně máme tady teďkon za úkol, pokud se nepletu, si tady zapnout ty rekvizity. To je trošku novější update. Já to tady takhle zapnu a máme to splněno. Tak a protože další ty vedlejší questy nás různě vláčí po mapě, mám jednu v Jorvik Stables, který nemáme ještě odemčený, máme tam na Starshineu, máme v Pintě. Já bych chtěla ještě chvilku zůstat tady v Moorlandu, takže si dneska ještě vezmeme přece jenom jeden hlavní questík a to je, když se podíváme na questlog, tak je to ten Tan in a Panic, takže si ho vezmeme. Ahoj Maj! Slyšela jsi tu ránu při sesuvu kamení? Jo, to je vlastně, jak nám minule odjížděl Campbell a celý nám to tu zhroutil. Tito řidiči GID jsou tak bezohlední. Sesuv skály, který způsobili, vyděsil koně. Můj ubohý Hieronymo bude potřebovat nějaké dobrůdky navíc, aby se vrátil ke svému šťastnému já. Řekni, viděla jsi Loretu? Před chvílí odjela a už by se opravdu měla vrátit, pokud... Ale ne. Jen mě napadla hrozná myšlenka. Loretta měla namířeno do Nilmers Highland, aby prohlédla pozemky pro novou cross-country trať. Co když jí zavalil sesuv kamení? No a teď tady máme teda odpovědi, neboj se, jsem si jistá, že je v pořádku, a nebo někdo by ji měl zkontrolovat. Takže já dám tu druhý. Dobře, Tan, nepropadej panice, Loretta je skvělá jezdkyně. Všechny tyhle starosti by jí urazily. Ale, Maj, půjdeš na kopec do Nilmers Highland hledat Loretu? Prosím, díky tomu se budu cítit mnohem lépe. Počkám tady pro případ, že by se vrátila. Mohu se zaměstnat kontrolou koní a členů klubu. Prosím, pospěš. Tak jo, jdeme se teda podívat, jak je na tom Loretta. Ale moc daleko se pravděpodobně nedostaneme. Silnice je zablokovaná, nemám kudy projet a Loretta není v dohledu. Podívej, telefon s fotkou Loretina koně, Bartoka na tapetě. Vezmi mě za Tan, Desert Eagle. Ještě než budeme pokračovat, tak tady máme malou pauzičku. Pokud se vám dnešní videjko líbí, budu ráda, když dáte vidět lajkem a komentářem a pokud ještě nemáte odběr, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám neunikne nějaké další videjko. Bohužel na YouTube ten zvoneček trošku zlobí, takže v případě, že byste chtěli upozornění ve chvíli, kdy videjko vydám, tak můžete navštívit můj Discord. Na Discord se dostanete pouze v případě, že je váš účet ověřen přes telefon. Je to takové ověření.
A po příchodu nezapomeňte souhlasit s pravidly, protože bez nich vám bot nepřiřadí roli a nezobrazí se vám celý obsah na Discordu. Všem, kteří už mě odebírají, zároveň i členům, bych chtěla moc krát poděkovat za podporu. To byla zase taková klasická únavná vsuvka a pokračujeme. To je Loretin telefon. Bez toho nikdy nikam nejede. To je hrozné. Potřebujeme uvolnit cestu, abychom Loretu našli. O, za to je pěkná peněžní odměna. Potřebujeme nářadí a nejlépe nám s tím pomůže Konrad. Místní kovář a podkovář. S koňmi to umí báječně. Hieronymo ho miluje. Když už mluvíme o Hieronymu, teď je klidnější. Můžeme jet ke Konrádovi společně. Je trochu mystický, jak by se to dalo nazvat. Pochopíš to, až se s ním setkáš. Tak jo, v tom případě následujeme Tan. Koukám, že Tan má taky nového koně. Jo, krásné, když už takhle i ta NPCčka jezdí na těch nových. Líbí se mi to mnohem víc. A teďkon to tady jezdím já s tím základem. Tak jsme tu. Toto je Murlenská kovárna. Dobrý den, pane Marsdene. Tatiano, jak milé tě vidět. Neočekávám však, že tvého koně budu kovat další týden. Kdo je tvá přítelkyně? To je Maj. Řekla jsem jí, že jste osoba, ke které si může dojet pro nejlepší podkovy. Zdravím tě, Maj. Setkali jsme se už někdy? Ne? To musí být déjà vu. To už je druhý člověk, který při prvním setkání má déjà vu. Žiji tu už dlouho a vykonávám své řemeslo ve službách koní a lidí v Jorviku. Doufám, že pokud budeš někdy potřebovat kováře, zvážíš možnost se mnou promluvit. Pane Marsdene, máte nějaké nástroje, které nám pomohou vyčistit cestu do Nilmer's Highland? Bohužel ne. Právě jsem se chystal vyrazit nahoru vytěžit nějaké železo, když GID zničil cestu. Mám nápad, nechce mi někdo z vás pomoci vyrobit nový krumpáč? Bohužel nic vyrobeného za jeden den nebude trvanlivé, ale svou práci splní. Přenechám tu čest Maj. Saze z ohně mohou klubové bundy pořádně zašpinit. No tak to je skvělý a já se zasrat můžu? Jdu se podívat na Bobcats a pak se sejdeme u silnice. Vypadá to, že jsme v tom jen ty a já, Maj. V tom případě tě naučím, jak si krumpáč udělat sám. Máme 4. level. Obvykle nenechávám jiné lidi používat mé nástroje, ale existuje důvod, proč si sem dnes přijela. Proto je mi ctí pomoci ti rozvíjet tvůj talent. Postupuj podle mých pokynů a soustřeď se na výrobu svého nástroje. Dobroš, takže já si tady sesednu, výborně, ano, kočička za náma přišla, teďkon sorry Mici, ale teďkon prostě ne. Takže, tady zahřejeme, tady budeme hezky kovat, zase to zahřejeme. Já vlastně ani nevím, proč mám otevřený inventář, ale zase to tu rozmlátíme, tak naklepeme a schladíme. Výborně, Maj. Správně jsem předpokládal tvůj talent v tomto řemesle. Prokázala jsi opravdový talent v kovářství. Rád tě vezmu jako učedníka, pokud nastane příležitost. Jsem si jistý, že Tatiana už na tebe čeká. Hodně štěstí při odklízení trosek. Nechť světlo Aidin vede tvoji cestu. Tak jo, jdeme rychle za Tan. Ona teďkon nás ta Micina bude pronásledovat, ale na quest s Micinou se podíváme někdy příště. Dneska ne. Protože dneska už jenom zachráníme Loretu. Doufám teda. Díky bohu jsi tu s krumpáčem. Vyrobila jsi ho sama? V tom případě bys ho potom měla ovládat ty. Tak do toho.
Tak a máme tu teda nějakou minihru, OK. To tenkrát taky nebylo, prostě jsme sem přijeli a s bagrem, pokud se nepletu. My jsme nějak žádali o pomoc někoho z GID a oni nám to bagrem od toho, pokud fakt takhle si to pamatuju já. Dokázali si to máj. Cesta je čistá. Hieronymo byl opět mrzutý, tak jsem ho nechala odpočinout u stánku. Nenech se mnou zdržovat, jeď napřed a hledej Loretu. Jo, jasně, jasně, jako bych to nečekala, prostě otrok na všechno. Tak jo, jedeme rychle najít Loretu a budeme doufat, že je v pořádku. Samozřejmě, že je. Oh, to jsi ty, Maj. Spadla jsi ze sedla nebo tak něco? Jsi celá od prachu. Fuj. Bez urážky, ale tak nějak jsem očekávala Tan. Jsem tu doslova věčnost. Věřila bys, že každá cesta, která odsud vede, je zablokovaná a že jsem ztratila telefon? Zrovna jsem se chystala jít po silnici, když kolem nás projel buldozer GID a vyplašil Bartoka. Telefon mi musel vypadnout z kapsy a sjet dolů z kopce, když se Bartok vzpínal. Jestli jsi tady, předpokládám, že je sesuv už odstraněn. Co tady vůbec děláš? No a teď tu máme teda odpovědi, že přišla jsem tě hledat. Tan mě požádala, abych tě pomohla najít, a nebo měla jsem o tebe strach. Takže dáme, že Tan nás požádala. Opravdu? Aha, to je od tebe hezké. Díky. Poslyš, co se týče toho, co se stalo předtím, omlouvám se, jestli jsem na tebe nebyla zrovna nejpřívětivější. Jak by řekla Tan, trocha laskavosti může být velmi užitečná, když povzbuzuješ ostatní, aby byli co nejlepší. Takhle je v pohodě. Neříkám, že se můžeš přidat k Bobcats nebo tak něco, ale to neznamená, že nemůžeme být stále známí nebo tak něco. Cože? Snad jsi nemyslela, že řeknu přátelé. Pořád je to kompliment. Zkontroluj si svá očekávání, Maj. Dobrá tedy. Měli bychom se vrátit zpět. Jsem si jistá, že všichni v Moorlandu jsou z mého zmizení totálně rozrušení, takže bychom měli spěchat zpátky do stájí. Pokud nebudeš stíhat, nic se neděje. Bartok je konec konců jedním z nejrychlejších koní na ostrově. Jdeme na to. Tak jo, máme tady závod s Loretou do Moorlandu, takže jedeme a na to, že je Bartok nejrychlejší kůň, tak už zůstal za mnou. Ale myslím si, že nás ještě předjede, že to je naprogramovaný tak, abychom tam dojeli jako lůzři. A nebo ne? OK, tak nejrychlejší kůň v Jorviku. Jo. Jak jsem řekla, Bartok je rychlý. Neměj výčitky, že jsme se dostali domů první. Nakonec jste nás dohnali. No a dneska já už bych to ukončila, takže doufám, že se vám dnešní videjko líbí. Zase, co nevidět, se uvidíme u dalšího pokračování, protože, jak už jsem říkala několikrát, tahle série mě strašně baví. Takže moc krát děkuji za zhlédnutí, mějte se krásně, ahoj!